Hola, hola, mi amigos, mi amo mit. Arriba! Aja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 j
Guten Tag, wie sind Sie? Darf ich Schnitzel? Extra Schnitzel přijde vhod, schovej si ho do kalhot. Keřit máme tentokrát už o den dřív, v neděli, protože zítra vychází nová Fortnite crew s Wolverinem, kterou chci natočit. Můj support creator kód je TOP METRUNNER, kdybyste chtěli podpořit mou tvorbu tady na YouTube. Děkuju mnohokrát všem legendám, které si na mě vzpomenou předtím, než si v item shopu něco koupí. Je to od vás obrovská pomoc. Arriba! Náš první klip se jmenuje I love bots, lol, miluju boty. A týpka, který umřel jako 98. to přepol na bota, který spadl do stromu teda. Pousnu to před 3 dny. Právě jsem získal nový Fortnite crew pack. Starý Wolverine s katanou z battle passu. Že jo? No jasně, já jsem si říkal úplně to stejné. Proč má Wolverine, tyjo, tu katanu z battle passu? Jako, to je blbost, ne? A ve skutečnosti je teda jiná, no. Ale zas tak velký rozdíl v nich není. Napadlo mě úplně to stejný. Skoro to vypadá, jako by byli ve smyčce. Hráči ve squad filech, když neoznačím místo na mapě, kam padáme. No, tak kam jdou teda, po každý. Do tilty, no jasně. To je takové nepsané pravidlo, že? A nejhorší je to, že tam ti lidi ani nepřežijou, oni prostě jenom tam chodí umřít. A znova, a znova, a znova. Skoro jako by byli v nějaké smyčce. Nejlepší týdenní challenge, jakou jsem kdy viděl. Najdi toho nejvíc cool hráče na ostrově. A splníte ji tak, že se podíváte do zrcadla. Protože dámy a pánové, vy jste ten nejvíc cool hráč na celém ostrově. Jo, Fortnite nám pěkně leze do zadku. Goofík se ptá, co jsem jako udělal. Je tady u zmrzliňáka. Oh! No měl si mu pochválit tu zmrzlinu po tom, co ti ji dal. Rozhodně to nemá nic společného s tím vlkem, který tady na něj běžel. Našel jsem ten nejlepší backblink pro Johna Cenu. KO me. Dej mi KOčko. Klip, co vám teďka ukážu, jsem našel random na Twitteru a myslím si, že pro vás pro všechny bude do her užitečný. Mega mě to zaujalo, dívejte, jak týpek použije portafortu. Týpek tady má celý box udělaný z armored zdí. A borec němu hodí portafortu, tím pádem přebere tu jeho zeď, že jo? A jen tak ho raz, dva, tři zabije. Tohle je za mě 200 IQ play. Strašně dobrý. A dokáže to napodobit úplně každý. Také na Twitteru. Fortnite příští měsíc. John Cena versus Goku. Jo, mě už jako ve Fortniteu žádná spolupráce nemůže překvapit. Tak zhruba za rok tam můžeme očekávat i Večerníčka, Brouka Pitlíka a Dádu Patrasovou. Tak, tečka. Tolik se toho stalo ve dvou vteřinách. Týpek má zajímavý styl jmení teda. Takové quick scopy. Johnův Cenův úhlavní nepřítel do rok ho zarazil tady do kouta, aby ho mohl přijet na klaďák. Kam všechen ten čas zmizel? Sezona 3 začíná už brzy. Mrknu. Sezona 3 je z 50% hotová. Týpek by si měl pro jistotu zalepit oči izolepou, protože s takovou za chvilku umře. Je tahle sezona asi neutíká moc rychle, jo. Naopak mi přijde taková dost pomalá, jak se přes to leto skoro nic neděje. Týpek píše, tahle hra je někdy taková sranda. Sice jsem nevyhrál, ale druhé místo se taky počítá. A hraje bez skinu, takže předpokládám, že tam bude mít asi Johna Cenu. Když ten skin není vidět. A jeho soupeř ho pochopitelně taky neviděl tady, když se schovává mezi kaktusama. Mohl by vlastně stát kdekoliv jako John Cena a soupeř by ho neměl šanci vidět. Ne, on podvádí! Jeho soupeř použil jediný counter na neviditelnost Johna Ceny. Světlici. I tady měl pěkné štěstí, kdyby se k němu John dostal jenom o kousíček blíž. Tak by to měl spočítaný. Jezli, tohle je boží video, kde Epic Games ukazoval, jak nahrávali zvuky pro ATKčko. Pro ten golfový vozík, jo? Mega cool. Mně to přijde strašně super něco takového vidět, protože nad tím člověk vůbec nepřemýšlí, že jo, kde se ty zvuky berou. Oh, oh, velmi sus koment. Aha, a jak teda dělají zvuky, když umřou zvířata? Sus. O tom nebudeme mluvit, jdeme dále. Dnes ve Fortnite historii Stranger Things skiny, Hopper a Demogorgon byly vydány přesně před 1000 dní. Wow. Dneska, přesně před 3 lety, vyšla sezóna 10, sezóna X. Ježišmarja. A přesně před 2 lety dneska vyšel do hry Coral Castle. Buuu, Coral Castle smrdí. Mamka, internet je v pohodě. Internet. Mami, že ty si zase stahuješ výměnu manželek a nemůžu hrát. Mně ten internet přijde úplně v pohodě, Pepíku.
Cože? To mi prosím napište do komentu, jestli se tohle někomu stalo, jo? Lidi, zrcadla teleportují věci ve Fortniteu. Jo, když otevřete čestku před zrcadlem, tak sledujte, co se stane. Ty věci šly prostě za ní. Stalo se to někomu? Mega psycho. Jo, málo bych zapomněl, tak je to vlastně bug. Zrcadlo, které random teleportuje věci z čestky, dávám, přátelé, 9 bodů z 10. Je to cool bug. Oslavuje snad ten zatracený ohňostroj moji smrt? No, dostal snipe. Přesně v tu chvíli začal ohňostroj. Ano, týpku. Celý Fortnite, celý svět se točí jenom kolem tebe. Ano, je to tak. Odehrál jsem 25 her a tady skončila zóna nejčastěji. Takže tam, kde to je červené, oranžové, zelené, tak tam to končilo nejčastěji. Můžu potvrdit i z mého hraní, že mi zóna končí často tady kolem Tilted Towers. V těchto místech, kde má právě tu červenou. A u Rocky Reels taky, no. Hodně to sedí, podle mě. Ale chtěl by to trošičku větší vzorek, aspoň 100 her. Pokud někdy budeme mít spolupráci Fortniteu a Minecraftu, prosím vás, udějte tohle LTMko. Jak to udělal, on má normálně buildy z Minecraftu ve Fortniteu, to je boží. To je tak strašně boží. Yes, tak takovýhle LTMko by mělo obrovský úspěch, lidi. Jo, má i starou pumpu. To je bomba. Lol, tady pod tím video. Omluvte teda tu kvalitu, ale je to funny i tak, si myslím. Steve z Minecraftu ve Fortniteu. Brutálně všechny drtí. Klumbův únik. Animace. Klumbův únik? Odkud? Jo, zase se vracíme k teorii, že by Klumbo mohl být za dveřma, jo? To už jsme vyvrátili. No, ale teďka by se nám hodilo, kdyby tam Klumbo byl teda, co se budeme vykládat. Teďka by se nám to velmi, velmi hodilo. Zdrej, Jonesy! Někdo vyrazil ty dveře. Kdo to jenom může být? Ježišmarja, to je milý! The Goat Simulator Emote. Hej, Goat Simulatora jsem sice nikdy nehrál, ale nemohu dobrý. Tak takhle prý nějak vznikl letní goofík, jo. Sky ho ostříhala jak ovcu. Otrávená princezna bandu. Legit Sněhurka. Backblink by byla poražená královna. Ty vado, to je docela krutý. Lepka královny, která se Sněhurku snažila zabít. A zajímavý koncept by bylo zrcadlo, které by ukazovalo poslední skin, který jste zabili. To bylo zajímavý docela, no. Jo, jako vypadá hezky, ale zároveň taková drsňačka. Sněhurka je spíš hýpísačka, co se povídá s ptákama a tak. Tahle holka vypadá hodně drsně. A náš poslední skin koncept je Prickliper. Legit kaktusáci. Tentokrát nejenom v kostýmu kaktusinky, ale opravdoví kaktusáci. Hele, když tam neviděli toho Johna Cenu mezi kaktusama, tak jako fakt nemůžeme mít postavu kaktusu. To by bylo pay to win. To by bylo v poušti opravdu giga ultra pay to win. I kaktusinka je těžká vidět. I když je pravda, že ona je celá zelená, tihle by měli oblečení. Tak možná by to šlo, Vypadají samozřejmě hezky, líbí se mi. Dobrý skin koncept, upvote. A to je z dnešního pondělního keřitu v neděli vše, dámy a pánové. Děkuji vám za sledování, mějte se krásně, užijte prázdniny. Čauko!